kalů více plynu. Budoucnost zpracování kalů díky špičkové technologii ultrazvukové dezintegraci GSD od VTA. Technologie optimalizuje procesy a stabilizuje podmínky vyhnívání kalů a významně snižuje související náklady. Díky GSD můžete získat až o 30% více bioplynu a redukovat množství kalů k likvidaci až o 20%. Naše technologie se zaměřuje na cílené použití ultrazvuku k rozkladu kalů. Ultrazvuková dezintegrace je skutečně univerzálně použitelná a snadno se dá integrovat do jakékoliv čistírny s kalovým hospodářstvím. Použití špičkových materiálů, jako je titan a nerezová ocel, vám zaručuje trvalé řešení s více než 45 000 hodinami provozu a také minimálními nároky na údržbu. Přidanou hodnotou technologie GSD je optimalizace využití energie z čistírenského kalu a přeměna bioplynu na elektřinu a teplo. Problémy jako pěnění vyhnívacích zásobníků jsou minulostí, protože vláknité bakterie jsou účinně a kompletně homogenizovány. Udržitelné využívání zdrojů, které snižuje výdaje a chrání životní prostředí. Přejděte na www.vta.cz pro více informací, nebo nám můžete také napsat na e-mail technology@vta.cz.